Ahoj všichni, oznamuji, že tato žena je streamerka a právě na vás kouká 500 lidí vypepegy. Kamo, já vás neznám, ale... Jelikož jdu bez navigace, tak potřebuji trefit správně na tu dálnici, abych nejel jako kok ten kamion. Proč nezajde doprava kam? Proč nepřipkám? On jenom je kok na něj. Ten je vlízaná p***, ten člověk. Má tady tolik prostoru, kam lze, on prostě bude blokovat sanitku, jak největší vypadlaná k***, chápeš? P***me najebal mu loket tomu člověkovi, fakt instantně ty p***. Čum na to, a nic, ignor. Má to v p***, kuky. Co dělá? Tak je kok. Kamu, tak je to kok. Jo, hele, tak je to takový složitý a nemáme povolený streamy a myslel jsem, že v rámci rozhovoru to je OK, ale není. Musí to mrzí, těšil jsem se na to, řekni lidem, že jsem se těšil, omlouvám se, mrzí mě to, ale jsem tu pro tebe kdykoliv, v sobotu nebo v neděli. Klidně přeští tuhle zprávu na streamu, dáme to o víkendu, budu rád. Jo, dáme to o víkendu. Zavolej Jirku. Jo, no. Jirko, prosím tě, měl jsem být rozhovor s Datlem, ale mu to zakázali na poslední chvíli, pojď mě zachránit znovu. Kozek nadává ještě, ne? Jak jeden. Co robí? On rapuje, kámo, do rytmu. No, no, no. Jaký máme problém? Já ti ho chodím, já ti nemám všechno. Znáš holky? Holky. Ještě jenom mi to řekne, ještě jenom, že já jsem teď jenom... Ona mě namotávala 3 měsíce. No, ona motávala, no. Ale říkala, že si je bývalý nechce, ale má se to. No, tak to nevím, od toho bych pít. Bolí to, ale od toho bych pít. Kamaráde, to ti řadím dobře. Ty to pičeho radit. No, to ona bude zase zpátky. Není, já mi to blbý, já mi to bolí. Jelikož mám dneska nealko stream. To mi nevychádza. Ano, já vím, je to divný, ale opravdu mám dneska nealko stream. A i když se to ke mně nehodí, i když vám to nevychádza. Tak, vůbec nám tuším, co se to stane, jo. Takže teďko. Teďko mi normálně stojí. Chcete znát jeden vtip o streamerech? Já mám jeden dobrý o streamerech, chcete ho slyšet? Chcete ho slyšet? Víte, jaký je rozdíl mezi hrdinem a kýblem hoven? Kýbl! Kabelka. Skýto, čikýto. Deset litrů! Ano, jako mohl bych zkusit jít. Budeš mi dřívat dvojitý V, prosím, budeš mi chodit? Čau, Nedriku, jak se vede? Budeš chodit, holka mají ušatá? Počkej, no mačka se tedy lojí já. Počkej, tak já to myš dám trošku do prčic. Počkej, nepíš do chatu, ne, ty vole, nebuď toxická, 37 měsíců a už jsi... Ne, neskákej.
Táta potřebuje střílet. Do prčic, počkej, to je trošku do zmáčky. Mohla bys držet, co to bylo? Ha! Já zabil jednou rukou, ty vole. Počkej, tak si couvnem, healnem se, možná to vyhrám. Mám ultku, abych mohl jít reznout někam. A nepotřebuji, vyhrám. Počkej, ne, nemačkej, Windows tlačí. Dammit. Prčic. Na Slovensku už nenosíte rušku? Ne, všichni to máme, píč. Patří podle tebe pizza na, ananas na pizzu? Kamo, to je prostě, jak kdybyste se ptali, jestli patří ty vole penis do prdele, fakt ty vole. Kdo ho tam chce, tak ať si ho tam narve, kurde. Jo, tam taky třeba mám rád. Ananas na pizze, ananas na pizze, ananas na pizze, ananas na pizze, ananas na pizze tam mám rád. Budeš, když někdy se dostaneš do situace, kdy na tebe žena bude mluvit takhle, tímhle způsobem a takovouhle mluvou, víš, co je jediná správná reakce v ten moment? Jednu jí vlepit. To ne, to je cesta do vězení. Aha. Ale uděláš kříž z prstů a řekneš, ať každá bič v okolí jde pryč a pomalu couveš. A pořád to říkáš dokola. Ať každá bič v okolí jde pryč. Ať každá bič v okolí jde pryč. Kuskus skvrnitý je stromový vačnatec, který žije například na Nové Gvineji. Je to pravda, ano nebo ne? Kámo, jestli kuskus je zvíře, tak jsem normálně blázen. Ne. Kámo, kuskus je největší humus, ty p***e, prostě žereš písek, ty vole. Easy peasy, první tři je nemáci, co to tady vidím? Nějaký pluska? Co je to plusko na mapě? Jo, aha, to je be... Jaký jebejt? Musím udělat nějaký zvuk, to. To chapadla, jak jinak? Oh.